Tak se Gustav po zaslouženém odpočinku probral, no a rozhodl se, že se nebude dál zdržovat a rovnou vyrazí znovu za správcem, aby mu bylo řádně poděkováno. Gustav sice nebyl z nejbystřejších a upřímně řečeno ani nebyl z nejsečtělejších, ale věděl, že každý správný hrdina by měl dostat poděkováno a v ideálním případě by měl dostat i nějakou tu odměnu. No a odměnu si chtěl Gustav vybrat rovnou. A to v podobě vody. No, dobře. Trošku méně vody, řekl si Gustav a pak si řekl, ale co na co vody. A vyrazil dál. Správce už ho ostatně čekal a Gustav věděl, že ho už potká jenom sama hezká věc. Už nečekal nic špatného, nečekal žádnou zradu, nebylo mu divné, že hra neskončila. Gustav si totiž představoval, že celé jeho dobrodružství byla jen hra, kterou někdo hraje na počítačovém terminálu. Byl o tom docela bytostně přesvědčen. No, samozřejmě se mu všichni smáli, ale tak proč mu něco vymlouvat? I just wanted to let you know that the water supply is stabilized. Actually, we're rebuilding our reserves. You did great. I am a little concerned, however. Chtěl jsem jen, abys věděl, že naše zásoby vody se stabilizovaly. Vlastně začínáme znovu dělat rezervy. Dokázal si to výborně. Ale jsem trošičku, jen maličko neklidný. It's like this. There is a bad place where the bad mutants come from. It is bad. Vault is good. Please, go destroy bad place. Jo, jasně. No, teda chci říct, je to takhle. Někde venku je špatné místo, odkud přicházejí špatní mutanti. Je to špatné. Vault je dobrý. Prosím, jdi a znič špatné místo. Gustav nepotřeboval slyšet víc. Velmi dobře věděl, že každý správný hrdina musí přijímat úkoly, no a tehle se mu líbil. Hledat vodní chips pro něho bylo zmatečné, složité, vlastně ani nevěděl, co dělat, prakticky ani nevěděl, co hledá. Ale tohle, to se mu líbilo. Gustav rozuměl vlastně skoro všem slovům, která mu správce pověděl. Rozuměl slovu zničit, rozuměl slovu zlé, rozuměl slovu dobré, rozuměl slovu vault a rozuměl i slovu běž. Dokonce, možná se tomu budete divit, pochopil všechno zcela správně. Nedošlo k žádnému velkému nedorozumění. No, možná jen hodně maličko. Dobře. Světlice vážně nepotřebuje, řekl si Gustav a vyrazil znovu ven. Hned u dveří vaultu pozdravil mrtvého Eda a pokračoval přímo do pustiny. Zničit zlé místo. Nebyl si jistý, co správce zlým místem myslel, nebyl si vlastně jistý, co myslel slovem supermutant, ale řekl si, že když se mu někdo nebude líbit, tak ho prostě zmlátí.
Zkrátka a dobře, Gustav vyrazil do pustiny dělat to, co mu šlo nejlépe. A co ho skutečně životně bavilo. Nebyl si úplně jistý, kam vyrazit, protože nekropoli už úspěšně zničil. Navíc se mu líbilo, že nekropoli zničil, aniž by dělal nějaké problémy. Dokonce ani nemusel všechny zabít, stačilo bohatě jenom sebrat jejich vodní čip a nechat je umřít žízní. To se Gustavovi obzvláště líbilo. No, dobře, Gustav nechápal, že zlikvidoval celou kvůli civilizaci, ale bylo to tak, tak proč bychom na to měli zapomínat? A teď Gustav asi umře. Ne, obchodník, výborně. Haha, když Gustav uprostřed pustiny potkal obchodníka, na nic nečekal a dal se do obchodování. Protože, a na to nesmíme zapomínat, měl toho k obchodování vážně hodně. Kupec měl steampunk, zátky, vařené leguány. No, zkrátka, Gustav narazil na pravý zlatý důl. A rozhodl se, že zkusí zaplatit náboji. Přeci jen náboje nepoužíval. No a přímě řečeno vlastně vůbec k ničemu nepotřeboval. Když se s kupcem dohodli, tak Gustav pokračoval v rozhovoru. Ale jeho odpověď ve formě se kupci příliš nezamlouvala. A tak Gustav zamířil dál do pustiny. Byl hlavně rád, že se mu podařilo zbavit alespoň části nákladu. No. Jen co Gustav dorazil do Shady Sands, musel se pousmát, protože se mu podařilo udělat, co si paní přála. No a rozhodl se, že by třeba ještě mohl v Shady Sands něco vyobchodovat. Nicméně měl dost smůlu. Potěšen obchodním úspěchem, rozhodl se Gustav pokračovat. Především se rozhodl oznámit své vyvolené, že vyvraždil kvůli civilizaci. Jsem neozbrojená, prosím, dejte svou zbraň pryč. Pomyslel si Gustav. Taková strašná, ale hrozivá nespravedlnost. Jenom proto, že ke své milované přišel s granátem v ruce, byl perzekuován. Ahoj, jak se máš? Můžu ti s něčím pomoci? Vůba, odpověděl Gustav. Je tak smutné, že jsi vlastně docela hloupý a že je tak složité, abychom si porozuměli. Doufám, že ostatní ve tvém vautu nejsou jako ty. Vůba, odpověděl Gustav. Ano, poznám, že jsi z vautu. Je to na tobě vidět. Já jsem přišel z vautu 15, to je na východě, ale musela jsem odejít a teď žiju tady. Doufám, že taky najdeš to, co hledáš. I kdyby to mělo být jen další místo, kde žít. Doufám, že tě z toho vautu nevykopli jenom proto, že nejsi moc chytrý. Doufám, že jsi proto měli jiný důvod. Odpověděl Gustav zasněně. Budeš muset najít nějakou jinou cestu, jak získat své odpovědi, protože moc dobře nemluvíš. Doufám, že cestou neublížíš mnoha lidem. To už Gustav znal a měl chuť hnedka Katarině všechno vypovědět. A pak si uvědomil, že ona neřekla ublížit, ale neublížit. Pro Gustava to byl šok. Záporům bohužel rozuměl. A když zjistil, že drahá slečna vlastně ani nechtěla, aby nikomu ublížil, tak ho to na chvíli strtilo. Ale pak se rychle uklidnil. Vzpomněl si totiž, že po něm chtěl ničení teďka správce vaultu. Takže nikde nebyl žádný problém. Gustav pak pokračoval v obchodování, no, ale bohužel tentokrát neměl tak velký úspěch.
Vyrazil proto zpátky do pustiny. Doufal, ale počkat. Vzpomněl si, že by ještě mohl navštívit místního lékaře. I tady by mohl určitě něco dobře vyobchodovat, i když bylo teda uprostřed noci. A zdá se, že měl štěstí. Zátky, stimpaky, samé dobré věci. V prvé řadě se Gustav rozhodl prodat něco většího, třeba pistoli. Jenže ta by byla dost cenná, takže hledal nějakou náhradu. Třeba... Dobře, to už vůbec ne. Co upilovaná, co normální brokovnice, blbost. Taky špatný nápad. Co takhle, samopálek, špatný nápad. No, pomyslel si Gustav, tak alespoň ty náboje. Haha. Jak se Gustavovi v obchodování dařilo, tak se stále více usmíval. V Shady Sands odložil alespoň nějaké ty náboje, dostal místo toho něco trošku užitečnějšího a rozhodl se vyrazit dál, hledat nějaké zlé místo, které by mohl rozmlátit na cucky. Přeci jen mlácení věcí na cucky byla tak trošku Gustavová registrovaná obchodní značka. Dokonce si myslím, že kdyby si to zaregistroval na patentovém úřadě, snad by mu i vyhověli. Nesnad proto, že by byl první, kdo mlátil věci profesionálně na kusy, ale spíš proto, že byl první, kdo věci mlátil s takovou vervou a upřímnou láskou. Gustavovo pátrání bohužel nebylo jednoduché. Křižoval pustinou a doufal, že objeví alespoň nějakou známku civilizace. Nutno říci, že zrovna velké štěstí v tom směru neměl. Až náhle před sebou spatřil město. Tak nějak si představoval, že určitě vypadala města před velkým bumbum, jak říkal jaderné válce. Ohromné hradby, všude auťáky, lidi. Na tváři se mu rozjasnil úsměv. Nebyl si ještě jistý, jestli to tady bude mět vybít, ale řekl si, že to alespoň může zjistit. Hned u dveří ho pozdravil místní strážce. Sorry, brány jsou v noci zavřený. Přijď ráno. Odpověděl Gustav. Ty přijď ráno, odpověděl strážný. Tentokrát už Gustav rozuměl a rozhodl se, že si tady skutečně do rána odpočine. Čas už ho tolik netížil, tak proč si nedát alespoň chviličku pauzu. No, ještě si dáme hodinku. Gustav si přispí dneska do 8. Jen co se rozednilo, Gustav znovu vyrazil. Jakmile prošel branou, už viděl ozbrojeného pána. To se mu nelíbilo. Ne, že by mu zbraně nějak přímo vadily, ale ozbrojení pánové často dělali větší problémy, než bylo třeba. Gustav bez vyznání vešel do první budovy, kterou našel. Na všechny se hezky usmíval, protože se mu to docela líbilo. Byla tady spousta velkých svalnatých ozbrojených pánů. No a doufal, že by tu mohl najít své štěstí. Třeba je právě tohle to špatné místo plné něčeho super, o čem správce mluvil. Když Gustav uviděl dveře, neváhal a otevřel je. Pán, kterého pozval, na něj působil mile. No ale Gustav si nepřišel povídat. Gustav přišel zabíjet a mlátit. Město, pomyslel si Gustav. Asi čekáte, že ještě něco dodal, ale nedodal. Bylo to jediné, co si pomyslel. Navíc už mu úplně nestačilo. Pokračoval dál, až si všiml domu, na kterém byl nápis. Nápis samozřejmě nepřečetl, ale nápisy měl rád. Přišlo mu to jako taková hezká geometrická výzdoba. Kdyby tady rozuměl slovům geometrie a výzdoba. No, zkrátka se rozhodl, že půjde dovnitř.
protože proč ne? Konec konců musí najít důkaz, že to tady musí zničit. Jen co vešel dovnitř, uvítal ho pán. Můžu vám pomoci? No, odpověděl Gustav. Chceš něco koupit, kamaráde? Oho, řekl Gustav. Obchodovat totiž skutečně chtěl. Jenže než se k obchodu dostali, do místnosti vstoupil člověk. Vytáhl brokovnici a vystřelil. A pane bože, zasahl Gustavova nového kamaráda. Gustavův nový kamarád sice Gustava trefil, to je pravda. Ale Gustav nikdy nebyl zas tak drsný a docela uměl odpouštět, tak se rozhodl, že střelnou ránu do břicha přejde a jal se mlátit útočníka. Zdálo se, že Gustav měl výjimečně v boji pár kamarádů. Pokračoval, jedna rána, druhá rána, třetí rána, čtvrtá rána, poslední teda pravda minul, a měl velkou radost. Jen co boj skončil, Gustav se usmál. I know Gizmo's behind this, but I need proof. You interested in helping? Poslouchej, zachránil si můj život. To je pořádně statečná věc. Zdá se, že tady máme trošku problém. Vím, že je zatím Gizmo, ale potřebuju důkaz. Chceš mi pomoct? Gustav sice přímo nerozuměl, co po něm pán chtěl, ale líbilo se mu, že se na něj mluvilo jako na dospělého. Proto přikývl. Nicméně stále bylo potřeba obchodovat. Tak tohle se Gustavovi zamlouvalo. Spousta věcí, které by mohl na svých cestách využít. Stimpaky. Zátky. A když jsme u toho, tak fakt hodně zátek. Aha, a to bylo všechno. Dobře, tak jo, tak malá změna plánu. Gustav se rozhodl, že se zbaví hlavně těch nejtěžších věcí. Což... No, vzato kolem a kolem asi vyšlo. Bohužel, ani největší obchodník ve městě v Odpaďákově neměl dost zátek. Ale Gustavovi to nevadilo a s velkou ztrátou všechno prodal. You wanna buy something, friend? Rozhodl se, že prozkoumá i zbytek místnosti, zbytek města. Konec konců, průzkum města bylo něco, co ho vždycky lákalo. Gustav navzdory své povaze a svému přirozenému intelektu totiž byl přeci jen člověk zvědavý. A ve vší upřímnosti se mu líbilo prozkoumávat nová místa a hledat nové věci. Když vešel do hotelu, tak sice neměl přímo nějaký problém, ale moc se mu to nelíbilo. Především proto, že viděl ledničku. Ledniček se od malička bál. Rozhodl se proto, že si radši odpočine a další objevování nechá na příště.